a páni, Jan Drou. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji úctivě, dobrý večer. Já bych dneska rád začal tím, co jsem si našel, statistiku obchodního domu Louis z Británie, to je takový velký obchodní řetězec, a vlastně ta jeho statistika výborně ukazuje, jak se za ten rok všechno změnilo. Dávejte pozor, je to jenom statistika obchodního řetězce. Prodej hotových závěsů stoupnul o 20% a barvy na doma a malování a podobně 33%. No jsme hodně doma, jak malujeme, děláme si závěsy. Hodně se zvednul zájem o výřivky, grilovací lahůdky a zahradní altány. Prodej televizorů vzrostl 45%. A díky Netflix efektu, jak tomu říkají oni, vzrostl prodej některých položek poměrně pozoruhodně. Například po Královském gambitu seriálu se prodeje šachových sad vzrostly o 121%. Tržby baretů vzrostly o 65% díky show Emily in Paris. Prodeje nápadných květinových záclon a vzorovaného čalounění se díky seriálu The Crown, Koruna, zvýšily o 20%. Vzrostl prodej domácího oblečení a legín, pozor, o 13,3%. Tepláky jedou. Ovšem třeba budíky spadly o 40%. Není proč se budit. Stroje na espressa vzrostly o 12%. Kufry minus 70%. Boty na vysokém podpatku minus 62%. Společenské kabelky minus 56%. Na druhou stranu fitness přístroje a chytré hodinky plus 64%. A v prosinci v obchodním řetězci Louis vyhledávání oblasti pro čerstvě narozené děti vzrostlo o 274%. Takže obchodní ředitel té společnosti Louis říká, svět je úplně jiné místo než v lednu. To určitě.